Země pradávné historie řeckých bohů, slunce a oliv. Tam, na nejvyšším vrcholu Olympu, byl skvostný palác Diův. Scházeli se tam ostatní bohové k poradám a na hostinu. Řekové byli nejhudebnějším národem starověku. Hudba a tanec má pro ně velký význam a je to jejich součástí života i dodnes. Jsem Zeus, vládce nad všemi bohy. Jsem Athéna, bohyně moudrosti. Jsem Ares, bůh boje a války. Jsem Afrodita, bohyně lásky, krásy a plodnosti. Jsem Hades, bůh podsvětí. Jsem Hera, bohyně manželství a patronka zrození. Jsem Poseidon, nejvyšší vládce moří. Jsem Gaia, bohyně země, matka všeho. Thank you.